Kolik se v červenci prodalo v Česku nemovitostí? Čeká Čechy vyšší poplatek za předčasné splacení hypotéky? A čeká Čechy zvýšení cen energií? O těchto tématech si dnes povíme s Petrem Špiritem, naším analytikem, v pravidelném pořadu bydlení Pro spokojení demo se všem všudy. Právě začínáme. Dokážete uhodnout počet prodaných nemovitostí v Česku za jeden měsíc? V minulém týdnu společnost Inteligence CZ zveřejnila statistiku prodaných nemovitostí v červenci a ta čísla jsou velmi zajímavá. Petře, řekni nám a krátce prosím schrň, kolik se v Česku podá nemovitostí během jednoho měsíce a řekni mi hlavně, proč to číslo je takové, protože byla kurková sezóna, tak zjevně k tomu máš nějaké souvislosti. Uhum, určitě. Tak můžeme říci, že kurková sezona skutečně zapůsobila. V červenci nám poklesly prodeje nemovitostí v rámci nemovitostního trhu v České republice o 17,9 Meziměsíčně to znamená v červenci oproti červnu. V červnu ty prodeje byly nejsilnější prakticky vůbec v tomto roce. Prodalo se v rámci všech nemovitostí v České republice na nějakých 5399 s tím, že v červenci, o kterém se bavíme, tak se prodalo pouho pouhých v úvozovkách 4435 nemovitostí, s tím, že co se týká rodinných domů, tak to byl segment, který, který byl nejaktivnější v rámci všech prodejů nemovitostí v České republice. V rámci tohoto segmentu, v rámci prodejů rodinných domů, tak jsme zaznamenali 1450 transakcí, a s tím, že můžeme říci, že meziměsíčně tento segment realitního trhu podražil prakticky v rámci celé České republiky, v rámci celého nemovitostního trhu. Nejvíc transakcí zaznamenal tradičně středočeský kraj, jihomoravský či moravskosleský kraj s tím, že nejvyšší samozřejmě průměrná hodnota domu která byla prodána v červenci, tak zase tradičně spadá do Prahy, protože když už nějaký rodinný dům v Praze je, tak opravdu je nejdražší. Tam ta cena průměrná u rodinného domu je nějakých 17,5 milionů korun, něco málo přes no a naopak nejlevněji se rodinné domy prodávaly v Pardubickém kraji, kde ten prům, ta průměrná cena za rodinný dům byla nějakých 3 761 tisíc. s tím, že co se týká bytů jako takových, tak tam jsme zaznamenali v rámci segmentu bytů přes 2000 transakcí, s tím, že samozřejmě nejvíc bytů kor panelových se již tradičně za poslední dobu i z takového investičního pohledu, můžeme říci, prodalo v Ústeckém kraji, to znamená samozřejmě nejvíc Mostecko a Chomutovsko, tam samozřejmě oči investorů hodně teď hledají nějaké zajímavé, hlavně investiční byty. Pokud se týká, tak ale co se týká panelových bytů, tak můžeme říci, že máme novinku, poněvadž nejlevnější ceny panelových bytů byly prodávány ale v Karlovarském kraji, protože přeci jenom ten ran na ty levnější panelové byty, které jsou v Ústeckém kraji, tak tam ten hledáček těch investorů je poměrně silný a můžeme říci, že ta poptávka se přelévá teďkon i do Karlovarského kraje a ta průměrná cena u metru, za metr čtvereční u panelového bytu právě v Karvalském kraji je něco málo přes 28 000, konkrétně 28 378 korun za metr čtvereční, s tím, že v červenci ta průměrná cena za bytový dům, pardon, za panelový byt byl v Ústeckém kraji nějakých 28 861 korun za metr čtvereční. Takže můžeme říci, že teď zase třeba Sokolovsko, Chebsko nebo i některé sídliště přímo v Karlových varech jsou teď pro potenciální investory velmi zajímavé. Takže to jsou aktuální statistiky. Ještě zajímavá věc, že v Karlovarském, Karlovarském kraji na těch 28 378 korun za metr čtvereční takového bytu můžeme říci, že dokonce meziměsíčně stoupla ta cena, takže o nějakých 6%. Takže vlastně v černou se ty byty v Karlových Varech, no v Karlovarskem kraji obecně prodávaly třeba i o nějakých 1500 až 1800 korun levněji na metr čtvereční. Takže můžeme říct, že potenciálně to může být zajímavý region i třeba z nějakého investičního pohledu. Já ti děkuji za zajímavá čísla Petře a vy, pokud hledáte nějakou nemovitost ke koupi, podívejte se na náš web na www.bydli.cz. Čeká na zdražení předčasného splacení hypotéky. V poslanecké sněmovně se chystá nebyla zákona o spotřebitelském úvěru, která by spoplatnila předčasné splacení hypotéky. Petře, vysvětli prosím tě divákům, co to znamená, respektive co se může stát v nejbližší době s hypotékami a předčasným splacením. Mm -hmm. Tak je pravda, že v černu vláda schválila právě novelu zákona ohledně spotřebitelského úvěru, kam spadá samozřejmě i hypotéční úvěr. Tento týden právě bude hlasování v rámci poslanecké sněmovny ohledně právě této novely s tím, že se má projednávat to nebo schválit, uvidíme, jestli to tak dopadne, jestli projdou ty dvě procenta, jako, řekněme, sankční poplatek pro klienty, uh, ústávající banky, když splatí vlastně nečekaně, třeba v rámci nějakého dědictví nebo nečekaně nabitých peněz, stávající úvěr, který mají u bankovní instituce. Pokud by to prošlo, tato novela, tak v tu chvíli by musel daný klient zaplatit až 2%. Ty 2% budou propočítány ze stávajícího úroku u té hypotéky, která je sjednána u té dané banky a od toho se odečte rozdíl průměrně průměrné vlastně sazby, nebo průměrné o úroku u hypotéky v rámci trhu, hypotečního trhu. Tento rozdíl bude stanovovat Česká národní banka a bude na to dohlížet. Takže až maximálně 2% s tím, že když ten průměr té hypotéky dnes nebo k dnešnímu dni plus minus kolem těch něco málo, už teda přes 3 miliony korun, ta výše, tak by to mohlo činit až 60 tisíc korun. Což samozřejmě v očích některých politiků, ale třeba i veřejnosti, tak je poměrně hodně, poněvadž víme, že do ještě v tuto chvíli za to předčasné splacení v rámci třeba refinance, tak v tu chvíli je maximálně do těch tisíc korun s tím, že je to v řádek prostě 100 korun a najednou to může naskočit třeba až na desítky tisíc korun. To je velký rozdíl. Takže samozřejmě teď je několik, můžeme říci, takových tezí, jak by to mělo vypadat. Samozřejmě banky chtějí, aby když to předčasné splacení nastane, tak aby ty jejich náklady s tím rizikem, toho předčasného splacení, tak aby byly nějakým způsobem kompenzovány včas a přímo od klienta, s tím, že ale klient zase nechce z logiky věci platit takové kor, takovýhle nárůst najednou až 60 tisíc korun, když ten administrativní poplatek byl prostě třeba do těch tisíci korun. Takže teď se toto bude řešit a samozřejmě jsou různé hypotézy, jak by to mohlo ovlivnit úrokové sazby, že když stávající úvěr ten klient má samozřejmě s nějakou fixací a najednou bude refinancovat kvůli nějakému atraktivnějšímu úroku, tak samozřejmě se může stát, že že ty banky pak to, tu rizikovost, to odejítí toho klienta budou propisovat do té marže, kterou mají v rámci toho hypotečního úvěru, nebo i vlastně i v rámci toho úroku. A zase na druhou stranu je teze, že kdyby, když se jim toto usnadní, že by mohli přecházet v rámci třeba toho refinancování, tak zase naopak to konkurenční prostředí tak může zase naopak vyvstanout spousta zajímavých úroků, jako to vidíme teď třeba doposavat, že ty banky se předhání, která má pro toho daného klienta atraktivnější úrok. Takže jsou to samozřejmě dva pohledy z pohledu bankovních institucí a spořitelen, a pak samozřejmě z pohledu klientů a potenciálních klientů, protože ta novela se bude týkat jak stávajících hypoték, tak i těch vzniknuvších. Takže uvidíme, jak dopadne. Tento týden se to bude v poslanecké simovně projednávat, následně hlasovat. Obáváte se dalšího zdražení energií? Blíží se novela dalšího zákona, který zpoplatní energii o 600 korun za jednu megawatt hodinu a tento poplatek se jmenuje POZE, který nám zdraží elektřinu nebo plyn. Petře, prosím tě, vysvětli divákům, o co jde, co jsem teďka jmenoval a o kolik tedy peněz pravděpodobně zdraží elektřina nebo plyn. Uhum. Tak je pravda, že se aktuálně projednává to, že se znovu zavede právě poplatek za obnovitelné zdroje energie, takzvané POZE s tím, že by to mělo být od 1. 1. 24. To odpuštění toho poplatku v rámci úsporného tarifu proběhlo od 1. října 2022, v minulém roce, kdy se ceny vyšponovaly v rámci energií na ty extrémní a historicky nejvyšší ceny na maxima za poslední dekády na trzích s energiemi, ať už elektřina či plyn. To znamená od 1. října do konce tohoto roku, tedy stále platí to odpuštění s tím, že od prvního 1. 1. By se mělo opět rozdělit 35,2 miliardy korun přibližně, a předběžně můžeme říci, pro jak stát v rámci platby, jako celou úhradu už stát prostě platit nemůže, protože dle ministerstva financí je dlouhodobě tato úhrada jenom ze státní kasy prakticky neudržitelná, to znamená, že se těch 35,2 miliardy, co se musí za poze zaplatit, rozdělí mezi odběratele, spotřebitele, to znamená mezi právnické osoby a retail domácnosti, což by mělo být nějakých 17,7 miliardy o něco více předběžně, no a ten zbytek, to znamená 17,5 miliardy korun, by měl tedy i nadále platit stát ze státní kasy, takže uvidíme, projednává se to aktuálně, s tím že samozřejmě co se týká té průměrné domácnosti tak ta potřebuje za ten rok přibližně 3 MW hodiny elektřiny, což tedy ve výsledku činilo nějakých necelých 1800 korun, protože ten poplatek, jak jsme si říkali nebo ty se zmiňoval, bylo nějakých 599 korun, takže uvidíme, jak samozřejmě na tom bude i spotřeba domácností a jak se pak rozdělí i ten poměr mezi právnické osoby, to znamená firmy a mezi samozřejmě domácnosti. To se všechno teď aktuálně projednává uvidíme končí samozřejmě i ten, ten příspěvek státu který byl nastaven i od 1. října v minulém roce který dával domácnostem dle ale samozřejmě daného tarifu buď 2000 korun nebo 3500 korun včetně DPH podle toho jaký měli právě tarif v rámci odběru elektřiny takže uvidíme samozřejmě ta solidarita od podle státu, nebo od státu můžeme říci, tak dlouhodobě není prostě udržitelná a od toho prvního první se zase prostě musí poměrně ty splátky za poze takto rozdělit. Takže uvidíme, jak to dopadne. Pokud vás tomuto tématu zajímá více informací, podívejte se k nám na web na www.bydli.cz na, na blog, který napsal Petr v minulém týdnu. dnešek se s vámi loučíme a uvidíme se zase příští týden.